Jsou planety obydlené? Zdali těla nebeská živočichům vůbec a zvláště rozumným za obydlí sloužejí? Určitě ovšem rozhodnouti nemůžeme. An potud nic takového podobného spozorováno, aniž čeho vyskoumáno, co by přítomnost jich osvědčovalo. Rozumem však takořka nuceni jsme věřiti, že nejen tato nepatrná částečka všeho míra, země naše, ale veškerá těla nebes, od neskončené moudrosti k tomu cíli stvořena jsou, aby živočichům všelikým a tvorům mravnosti schopným domovem byla. Mnohé snad vlasatice, zvláště jádra pevného, nyníž obydlí živočichům rozličným jsou, jací však živočichové tito, jaké oustrojí, jaký život jejich, kdož medle rozhodne.